Toto video vám ukáže, jak z Mergada napojíte data e-shopu do služby Google Nákupy. Na stránce přehledu exportu pro Google Nákupy si z kolonky Výstupní feed skopírujeme adresu výstupního feedu. Následně přejdeme do Google Merchants Centra. V levém sloupci zvolíme odkaz Produkty a v sekundárním menu přejdeme na odkaz Zdroje. Stisknutím tlačítka Plus spustíme průvodce přidáním zdroje dat prvním kroku můžeme nastavit zemi a jazyk. Tlačítkem Pokračovat přejdeme na druhý krok. Zde si podle potřeby pojmenujeme zdroj dat a vybereme způsob, jakým si služba Google Nákupy bude data získávat. Profit vkládaný z Mergáda zvolíme metodu Plánované načtení. Potom opět stiskneme Pokračovat. Ve třetím kroku zadáme název souboru, můžeme nastavit frekvenci načítání, a do pole adresa URL souboru vložíme skopírovanou adresu z Mergáda. Přidání zdroje dat dokončíme tlačítkem pokračovat.